No tak pojďme na to, teď je ten hajzlík jen a jen můj, tak teď si vyrobím místnost, kde ho budu šukat do zadku a ještě to budu natáčet. Kurva, ten hajzl mě svázal. Já se fakt bojím, že mi vymrdrá prdel. No to si piš, chlapečku. Nic takového tvoje prdel ještě nezažila. Jen to tady sklepu z těch dveří a pak budu tam klepat pěkně Pičo, co chceš dělat s tou troubou? Hochu, ničeho se neboj a dočkej času. Pičo, co s tím? Jo aha, a taky jsem tady někde ve skříni měl videokameru. Do hajzlu, kde je ta kamera? Aha, tady a je dokonce už nachystaná. Kurva vole, udělejme z toho radši místnost nahonění, kde si může kdokoliv dojít vyhonit. Pičo, to je dobrý nápad a budeme to natáčet a pak prodávat na internetu. Tak jo, ale pojď mi pomoct, protože já jsem úplně neschopný kokot a nic neumím. Ježiši, to je kretén. Počkej, už jdu. Sundám ze sebe ten BDSM set a jdu na to. Ty vole, co tam děláš, ty retard. Chtěl jsem zkusit jednu rychlou hoňku a přitom si narvat kladívko do prdele, ale nějak jsem se zaklínil do Bože, piči. To je pičus. Na, vem to. Pojď vole, ať už to je hotové a můžeme to otestovat pořádnou hoňkou. Však jo, ale mám jednu podmínku. Pičo jakou? Když tam budeme honit my, tak to nebudeme natáčet, protože mě by to lákalo nad tím, jak honíme honit. Tak to plně souhlasím. A co zase vymýšlíš s tou troubou, vole? V ní si můžeme rozmrážet ptáky, když bude venku zima. A jo, to je dobrý nápad, kdybych měl ptáka zmrzlého, jak jsem byl posledně, tak to bych moc nezahonil. No vidíš, dodělám střížku, ať je to intimní. Super, mohu si jít, prosím, vyhonit první. Už je to dlouho, co jsem si ho nemačkal. Jasně, vole, Ty jen víš, já už dnes honil třikrát. Takhle si s ním budu loncovat, hele. Tyčo, tak se to nedělá. já A ti to ukážu. Musíš první pomalu. A pak to rozjedeš jak závodník na skaru. Čum a pak můžeš honit jedno péro za druhým. Ty vole dobrý. Vidíš a je vyhoněno. Nechceš to ukázat názorně? Pičo na to rovnou zapomeň. Mrdám, Duhonit. Kurva to zdar. je čurák. Tak teď tam jebni like a odběr kurva jinak tě zajebeme a když jich bude dost tak bude i pokračování. Jo jo, tak zatím hoňce